Spíš jo. Drž mě, vole. Drž mě. Jsi nelítostnej, vole. To se mi na tebe tak hrozně líbí. Jsi líbí jak... Tak co, Franto, kam hodíme toho neboštíka? Kořej, posraný. Kořej, posraný, vole, pochcaný. Mě tím něčíš nožičky. Narazím nějaký tunel, vole, z Venezuely, vole. Přitej tady chodí, vole, z vězení, vole. To poznám, no. To takhle. Tak jo, a potom to pospí. Teď to posypej, no. Čo. No, můžeš. Potom hodíme na to. Jo. Počkej, a teďko to hodíme na tenhle. Ušlám to ještě? Ušlám to? Ne. Silák, ty vole. Oheň bodavý. Ha, ha, vole, jsou v píči. Muck, čistři. Pokud je zahrabán.